připomíná v Triglavském národním parku ve Slovinsku obnovený památník. U města Tolmin umírali i Češi a o renovaci pomníku se kromě jiných zasloužili taky studenti jednoho z českobudějovických gymnázií. Úzká lesní cesta, z jedné strany skála, z druhé příkrý sráz. Za dešťového počasí autem téměř nedostupný terén. Tak vypadá přístup k obnovenému památníku. Jsem horší cestu zažil jenom jednou v Černé Hoře. Mrzlý vrch, tady 1300 metrů nad mořem, podle historiků na 1 metr čtvereční připadá 25 padlých vojáků. Některé prameny uvádějí dokonce až dvojnásobný počet mrtvých. Jejich památku už teď znovu připomíná kamenný pomník. Na obnově památníku spolupracovalo kulturní sdružení Čeští lvy a slovinské historické sdružení generála Borojeviče. Pomohli i studenti z Českých Budějovic. Oblast poprvé navštívili před rokem. Veškeré kameny byly pod svahem, tady jsme přišli a symbolicky jsme ty kameny jako vytáhli nahoru. Akci zaštítilo České velvyslanectví ve Slovinsku. Největší část nákladu, 60 000 korun, pokryl jeho český kraj. Ono se do toho zapojili i celá řada obcí, odkud pocházeli ti zemřelí vojáci. Oprava památníku na Mrzlý vrchu prý rozhodně není posledním počinem této českoslovinské spolupráce. Eva Šelepová, Česká televize, Slovinsko.